Startovní číslo 74. Vítáme na rampě Jana Grubera a Michala Krejčího s dalším z kapových vozů Opel Adam. Devátou pozici ve třídě přípravy a Vyškov bude jeho třetím startem v životě. Že se přeci jenom ještě budou postupně rozpinkávat, postupně sehrávat a my věříme, že Vyškovská rally jim přinese nějaký pěkný výsledek. Thank you.
startovní číslo 74. Do cíle Vyškovské rally dojeli jako 29. v rally sprint sérii Jan Gruber a Michal Krejčí, kteří závodili s dalším kapovým Oplem Adam. A tuto posádku máme na páté pozici ve třídě RN7. Tak pánové mi říkali, že penalizace je zrušená, takže nakonec budou ve své třídě čtvrtí před Radimem Oravou a za Janem Nešporem. Tak to je pěkný výsledek. Můžete.